Tachovský zámek v uplynulých dnech oficiálně ukončil letošní turistickou sezónu. Kulturní památka byla pro návštěvníky otevřená od začátku dubna do konce října. Kromě klasických prohlídek nabídla prohlídky kostýmované, konaly se výstavy, koncert, divadelní představení a další příležitostné akce. My vlastně můžeme říct teď za poslední tři roky, že ta sezona byla taká tradiční, to znamená, že bez jakýchkoliv nějakých zdravotních opatřeních nebo omezeních, vlastně to, co, jaké akce jsme si naplánovali a tak, jak jsme sezonu v Dubnu začínali, tak v klidu, nebo jako to dřív bývávalo běžné, do konce října ta sezona běžela. Takže jsme spokojení. Bývalé sídlo knížecího rodu Vindyškréců si letos prohlédli více jak tři tisíce turistů. Převahu měli návštěvníci tuzemští, jednalo se hlavně o jedno a menší turistické skupiny. Celkově jsou podle Kastelána počty nižší, než bývaly před covidem. Ty organizované, ty větší zájezdy, samozřejmě hlavně seniorů, tak těch v žádném případě není tolik, jako to bylo zase třeba před těmi třemi nebo čtyřmi lety. Je to na ostatních památkových objektech, já jsem se doptával, ta situace je dost podobná. K čemu došlo jako nejvýraznější, tak je potom pokles německých návštěvníků. A to už jak zájezdu, tak i jednotlivých německých návštěvníků. A to se netýká ale jenom komentovaných prohídek, ale třeba i koncertů v výzdárně. V úvodu zmíněné výstavy byly v letošním roce celkem tři. Nejvíc lidí přilákala ta, která byla připravená na letní prázdniny. Jejím prostřednictvím se prezentoval Tachovský kroužek železničních modelářů. Modely vláčků, vesmírné techniky nebo prezidentských limuzín si prohlédlo přes sedm stovek dětí i dospělých. Na konci srpna se tradičně už uskutečnila vlastně té celostátní akce Hradozámecká noc, to byly večerní prohlídky, zase návštěvnost byla o trochu menší, než bývávalo zvykem, ale hlavně jsme byli rádi, že jsme tu akci mohli uspořádat a že návštěvníci sem k nám cestu si našli. Přestože hlavní turistická sezóna tedy skončila, na zámku se do konce roku uskuteční ještě několik akcí. Chystá se adventní koncert a samozřejmě také adventní a vánoční prohlídky, na které budou všechny zámecké komnaty náležitě vyzdobeny. Už teď víme, že ty místnosti budeme mít nejkrásnější za celou tu dobu. Ty adventní prohlídky budou určené jak pro děti zež z mateřských školek nebo pro základní školy. Už se nám ozval i jeden seniorský zájezd Mariánských lázní a budeme mít otevřeno adventní prohlídky budou 10. prosince a po Vánočních svácích od 27 do 30. prosince bude otevřeno taky. Po novém roce už se samozřejmě začne chystat nová turistická sezóna a hlavně bude probíhat generální úklid. Během turistické sezóny probíhá ten úklid standardní, samozřejmě jako klasický, ale tady, aby posluchači si představili generální úklid, znamená to, že vlastně místnost po místnosti, komnata po komnatě a skutečně jako detailně, detailně ten úklid musí proběhnout. To zase v rámci turistické sezony při klasických prohlídkách, při klasickém provozu, to, to není možné takhle uklízet. Připomeňme, že Tachovský zámek funguje jako klasický památkový objekt od prosince roku 2014. V minulosti zde sídlil městský úřad. V pořadí devátou turistickou sezónu tedy zahájí příští rok v dubnu.